Ze zdola na mě křičí pod schodištěm, říká, já jsem... Jsem křičela o pomoc, nemáte jak sundat tu holku. Mně se povedlo nejprv odvázat na krku jeden ten uzel. Bože, jsi nadcenat přečela lito, ani to, ani. Jednoho dne se Karolína na zahradě. Pro její maminku to byl nejhorší den v jejím životě. Za barákem máme pergolu a pod pergolou to udělala. Když jsem to viděla, tak to bylo na zhroucení. Se mi povedlo tu Karolínku dát dolů a byla modrá, bez známek života. Začali jsme s oživováním, když se lékaři ptali orientačně, jak dlouho byla Kája bez kyslíku, tak my jsme se stejně nedopočítali. Našel jí její mladší bráška, ten jí tak zachránil život. Záchranáři oživili a v kritickém stavu transportovali vrtulníkem do motolské nemocnice. Po několika hodinách přijela i maminka. Na to, jak viděla svou holčičku na ARO, nikdy nezapomene. Vidíte dítě, který je zaintubovaný. Má EEG, EKG, tracheostomy. Za ní dýchala plicní ventilace, katedr. Maminka se snaží pochopit, proč to Karolína udělala. Zjistila, že měla problémy se spolužačkou. Co to, že se srzeva a zlova? Já jsem jí neřešila. Já jsem jí nechala třeba, ať si řekne svůj názor. A já prostě to vše respektovala. Karolína se chce vrátit zpět do normálního života a pokroky dělá obrovské. Ještě před rokem byly prognózy katastrofální a teď sama chodí, snaží se mluvit a dohnat to, co zameškala. Léčba je ale velmi náročná. Jsou to kmenové buňky, ozdravné terapie, hyperbarická komora a další. A tady maminka naráží, léčbu si musí hradit sami, to jim zdravotní pojišťovna odmítá uhradit. Navíc potřebují specializovaný zdravotní vozíček a další pomůcky, které z pojištění opět nedostanou a bez toho se Kája nevyléčí. Pokud budete chtít pomoci Karolíně i vy, všechny informace najdete v popisku videa. Tuhle sbírku jsem připravil a spustil pro nadaci Život dětem. Díky vám se Kája může navrátit zpět do života. Děkujeme. Když byste měla jedno jediné přání, které by se mohlo splnit, jaký by to bylo? Aby byla zdravá. To si hrozně přeju, aby Kája byla zdravá a dělala všechno před tou událostí, aby se navrátila co nejvíc a já tomu věřím. Tahle moje reportáž teďka běží po všech sociálních sítích, přitom vůbec nemusela vzniknout. A přesně tady bylo ještě pokračování, které jsme udělali se státní organizací, co monitoruje statistiky o sebevraždách v důsledku sebepoškození. To vše, včetně úpravy původní reportáže, se musel odstranit a upravit, stejně tak čtvrtou kapitolu z tohoto rozhovoru. Škola, kam holčička chodila, kterou jsme my nikdy nejmenovali, s původním vyzněním reportáže o nešťastné Karolínce nesouhlasila. Obrátila se na soud a my jsme splnili podmínky předběžného opatření. Novou reportáž jste mohli vidět před chvilkou. Tu jsem zveřejnil opět na všech sítích nadace Život dětem, pro kterou jsem celou sbírku vytvořil. Co bude dál, se uvidí. Budu rád, když si tohle video uložíš na pozdějc, dáš like, budeš ho sdílet do svého okolí a budeš mě sledovat pro další obsah, protože i tímhletím způsobem tak pomůžeš těm, který najdeš na mý stránce. A ještě poslední věc. Rozhovor s maminkou Karolíny byl pro mě jeden z nejlepších. Maminka Karolíny je obětavá a lidská. Doufám, že budeš mít z videa podobný pocit. Karolínku našel za domem. Měla tak zdevastovaný krk a vememe zmizík a uděláme takhle. Čeho nejvíc litujete? Tak klidně mluvte, já jenom vyměním baterku v kameře. A kdyby si měla jedno jediné přání, které by se mohlo splnit, jaký by to bylo? Kolik bylo let, Kaje, když se ta celá událost stala? 12,5 let. Mhm. Když bychom se přenesli vlastně jako na... On se to stalo jako ráno, nebo se to stalo v poledne? Ráno. Ráno se to stalo. Když se přeneseme... jako den předtím, třeba jako na večer, když jste se prostě loučili s tím, že jdete spát, mohla byste popsat celou tu situaci, jak se stala? Od toho, kdy jste se rozloučili, kdy jste jako šli spát a jak vlastně probíhala celý ten den, celá ta noc a celý ten den? No ani klasicky člověk nevěděl, že by se něco takového stalo. Je pravda, že byly signály nějaký, který tomu jakoby napovídali, ale měla těžkou pubertu a byla nepohoda vlastně ze strany, jak vypovídá vlastně
I u soudu, vlastně ze školy, kde byla šikana. A... Když se přeneseme na ten den, na ten večer, čili tím pádem, vy jste se rozloučili jste se, ulehli jste, šli jste spát. Jo, to bylo všechno v pořádku. Všechno jako normální situace. V kolik hodin jste stávali? Ráno v 7 hodin. A od těch 7 hodin tak se to celý probíhalo jak? No, my jsme se vlastně zbudili, já jsem měla vlastně naplánováno jednu schůzku. Říkala jsem, pojedeme ještě do zahrady, prostě pálit větve a tak. A vlastně Kája moc jít nechtěla, tak jsem jí říkala, hele, pojedeme, fakt je to záležitost na chvilinku to tam udělat a přijedem. No a Kája je epileptička, takže nemůžete nechat Karolínu samotnou doma. No a jsme se pohádali, no a ona odešla ze slovy, že si hodí vašli. Což já vůbec tomu nevěděla jsem, že by něco takového udělala. A vlastně já jsem říkala dětem, aby dali věci do auta. Takže jsem věděla, že je s Ondrou, jo, že to je takový plácnutí do prázdna. No a potom vlastně, když Ondra za mnou přišel, já jsem se převlíkala, tak říkám, hele jo, tak já si dám náušnice ještě a převlíknu se a pojedeme. Tak vem Káju a ať jsme připravený a jedem. No a Ondra hledal Karolínku a Karolínku našel vlastně za domem. Křičel to na mě. Já jsem běžela neoblečená, neobutá. Když jsem jí viděla, tak vlastně Kája byla modrá, bez známek života. Vlastně neměla jsem nic, čím bych vlastně Karolínku sundala dolů a pak se mi to povedlo. Křičela jsem o pomoc, kdy vlastně jeden ze sousedů, Jára, přiběh a vlastně ve chvíli, kdy přiběhl, tak se mi povedlo tu Karolínku dát dolů a začali jsme s oživováním do příjezdu. Vlastně jsme pořád dělali. Ondra, ten vlastně tím, jak Karolína je epileptička, tak vždycky říkám, vem telefon a volej záchranku. A i on teďkon držel ten telefon v ruce a celou dobu tam byl u nás, pak přijela záchranka během chvilky z Kralup nad Vltavou a pan doktor oživil Karolínu, kdy vlastně byla transportována do nemocnice v Motole. A jelikož se dělaly úkony, vlastně policie potom, tak ještě jsem tady musela být. Ale jak odjeli, tak hned jsem měla za Kájou s Ondrou do nemocnice a tam vlastně nám nabídli bydlení v Motole. Takže jsme bydleli asi týden v domě Ronalda McDonalda. A nejde popsat, co jsme zažívali, jenom při těch vzpomínkách, tak vidíte dítě, který je zaintubovaný. Má EEG, EKG, tracheostomy. Za ní vlastně dýchala plicní ventilace, katedr. Nebyl to moc hezký pohled a právě ani nemám, protože mi nepřišlo důstojný fotografovat dítě na AARu, tak nemám žádný fotografie. No a prognóza od lékařů, ta prvotní byla hrozná. Že Karolína bude vlastně ležící, kdy vlastně budou krmit pegem do bříška a nikdy už nebude mluvit, protože měla tak zdevastovaný krk. Celou dobu vlastně ona byla v komatu.
prošla si vlastně klinickou. A po nějakém dnu, když jsem tam byla, tak otevřela oči, což bylo nejkrásnější. A celou tu dobu, co vlastně spala, tak jsem jí tam vlastně četla, vyprávěla. Teď nemůžete brečet, protože ona to všechno vnímala. Různý historky jsem jí vyprávěla, co jsme dělali, jak jsme spolu jezdili na kole, co má ráda, kde jsme byli na dovolených. Vzkazy od kamarádů ze školy jsem jí pouštěla. No, pouštěla jsem jí hudbu, kterou milovala a miluje. Takže to bylo hodně emotivní, hodně hodin jsem tam strávila. De facto v 5 hodin jsem se vzbudila, v 6 hodin už jsem byla na Ruzini. Z práce jsem šla rovnou vlastně do nemocnice v 10 hodin a od 10 tak do 6, do 7 jsem byla vždycky u ní a pak jsem jela domů za Ondřem, který taky potřeboval tu mamku a si vzpomínám, že jsem si jenom lehla, nebo když jsem byla ve vaně, tak Ondra mi říkal vyjmenovaný slova, nebo jsme četli a já jsem usla. To si pamatuju a zase na novo druhý den a takhle to šlo a bylo to hodně vyčerpávající, ale když jsem tam vždycky přišla, tak každý ten den na té káje jsem viděla progres potom. Jo? Vlastně nejprv komunikovala očním kontaktem, pak hmatem, jo, pak začala ruce zvedat a za nějaký čas byla vlastně dána na JIP. A na tom JIPu vlastně Káju začínali stavět, chodit a to byl taky hrozný pohled vidět, protože byla oslabená, kdy vlastně sestřičky podpíraly a ta holka neměla sílu. No, pak se vytelefonovalo, že Karolínku, ten její zdravotní stav se zlepšil. Vytelefonovala se spádová nemocnice na Kladně, kam patříme. A hned po příjezdu na Kladno jsme začali barokomory. Mm-hmm. Takže hned, jak jsme přijeli, tak jsme šli hned do té barokomory. A pak začali vlastně i tam fyzioterapie a tak. To je teďka už jako jsme docela dost daleko. Mm-hmm. Ještě vraťme se zpátky k tomu dní. K tomu, když jste se ráno probudili. Kvůli čemu jste se pohádali? No, že nechtěla jet. Mm-hmm. Vlastně. Mm-hmm. A k tátovi ona nechce. Ona nemá dobrý vztah s tatínkem a tatínek vlastně nefunguje, nefungoval předtím, nefunguje ani teďkom po té tragédii a máme to takový těžší. No. Jasně. A to je ta váš bývalý manžel? Bývalý manžel, tatínek Karolínky a Ondřeje. Mm-hmm. Proč už je jakoby bývalý? No, ono je to takový složitější, protože tatínek vlastně ke konci, než od nás odešel, tak začal pít, vlastně přes internet sázal. Takže potom jsem zjistila asi týden před rozvodem, že nás zadlužil. A vlastně tatínek si taky šáhl na život. Což lékaři v Motole říkali, že je možný, že nějaký predispozice taká já tam má. No a tatínek vlastně žije s paní, s jeho nejlepším kamarádem, co byl z dětství. Tak pán si, ten Tomáš si našel paní. No a můj bývalý manžel si vzal tu jeho ženu. Ale vzal si ji díky tomu, že já vlastně dala žádost o rozvod. On se rozvádět nechtěl, on jenom dal žádost o úpravu dětí před a po rozvodu. A já už jsem prostě neviděla smysl k tomu, proč bychom měli být manželé, tak jsem dala žádost o rozvod. A proč jim stát ve štěstí?
Kolik vás to zadlužilo? V té době myslím, že to bylo nějakých, jestli 400 nebo kolik, přesně nevím už. Jo, ale teďkom vlastně u toho soudu taky říkal, že teďkom měli nějaký problémy finanční, takže ty lidi se neměnějí. A on byl jakoby soud, že jako jste se rozváděli, nebo byl ještě nějaký jiný soud? Teďka vám nerozumím. Vy jste říkal, že u soudu to říkal? Jo, my totiž měli soudy o děti, o péči, pak byl o rozvod a tam, pak máte o mění. Jasně, rozumím. Takže to úplně jako nebylo jednoduchý teda tím pádem? Nebylo, my to neměli jednoduchý vlastně ani po té události, protože ten tatínek vlastně odmítal dát souhlas. Vlastně já nemohla přihlásit Karolínu na jinou školu, protože tatínek odmítal i po té tragédii prostě dát souhlas, jo. A vy nepřihlásíte dítě bez toho druhého rodiče. Takže se musela... I když jste jako rozvedený. I když jsme rozvedený, tak pořád má práva a vlastně bez jeho souhlasu to neuděláte. I když jsem ho informovala, mám to v SMS-kách, v mailu, tak před soudem prostě dělal, že vůbec o tom neví. A pak vlastně před soudkyní to podepsal. No. Takže my s tatínkem si opravdu užíváme. Pak třeba v Motole si tatínek vydobil to, že budeme mít 2 hodiny každý o samotě. A nakonec, když měl mít on svoje vlastně sezení s tou Kájou, bejt s ní, tak jednou přijel a po druhý a už potom už nejezdil. Jo, a ta Karolína vlastně jako každá holka je fixovaná na tatínka, ještě je malá. On odešel a sliboval jí, že to bude všechno v pořádku. Když ta holka potřebovala něco, zavolala, řekla, hele, tohle bych potřebovala nebo to, tak ten tatínek vždycky jo, ale nikdy nesplnil. On vlastně vždycky nám poslal alimenty, ale nad rámec alimentů nikdy nepřispěl. Já třeba neznám, co to je koupit jedny boty a on, že by koupil druhý. Jako to normálně je v rodinách, takhle, co se rozvedou. Ne, u nás tohle nebylo. U nás nebylo ani to, že tatínek třeba přispěl na tábor. Mě vyčítal, že děti posílám na tábor, místo toho, aby jeli k tatínkovi. Jo. Nepřispěl na školní aktivity, když šli děti do školy, na nic, prostě na lyžák. Jo, mám i v mailu, ano, zaplatím školu v přírodě. Když jsem mu řekla, kolik stála, no tak už nezaplatil. Jo, nemám peníze. Takže tatínek vůbec nefungoval a já vlastně před tou tragédií, tak já vlastně jsem jezdila dělat přes časy, aby jsme měli na dovolenou a podobně. Když bychom ještě, proč Karolínka nechce vlastně k tomu tátovi? Jako, proč k němu nechtěla jezdit? No, oni vůbec děti nechtějí, protože Ondřej, ten vlastně, když byl malinký, tak měl nějaký problémy a tatínek vlastně to nějak tak jakoby špatně nes. A byl na něj takový ošklivý. No a ten Ondra si to pamatuje. A teď, když byl v tom Motole, tak vlastně za prvý tatínka ani pořádně nepoznal a říká mi, hele mami, ale mě to vadí, mě to trápí. A říkám, v pořádku, máš tady tatínka, tak mu to řekni. On šel, řekl mu, co ho trápí a oni si to vyříkali, udělali vlastně jakoby tu tlustou čáru a teď, vlastně, když byl soud, tak zase tatínek to popíral. Jo, takže je to takový hodně špatný ta komunikace a před lékaři říká ten tatínek něco jiného a úplně jinak se chová, takže... Jasně. Takže jakoby proto vlastně jste se pohádali, že Karolínka nechtěla k tátovi? Tam má blok, no. Když se teda přeneseme, jste říkala, že se stalo ráno, v kolik hodin se to vlastně stalo, ta situace, ten den? To já myslím, že v 7:30, nějak na 8:00, protože já ještě vlastně jsem hovořila s bývalým přítelem a vlastně od té doby my jsme se jakoby, když se lékaři ptali,
orientačně, jak dlouho byla Kája bez kyslíku, tak my jsme se stejně nedopočítali, ale od tady toho telefonátu jsem se jakoby odpichovávala a říkali jsme, že asi tak cirka v tolik hodin, jo, ale nevíme. Mm-hmm. Nějakých 7:30 vy jste dotelefonovala a šla jste se připravovat. Vy jste řekla vlastně Ondrovi, aby se s Kájou připravili? Aby připravili vlastně pilu, aby dali věci vlastně do kufru a že pojedeme. Jasně. Jako vás by nikdy v životě asi nenapadlo, že by se něco takového mohlo stát? Ne. A co? To jako řeknete v životě tolik věcí a nikdy prostě tomu nedáte takovou váhu, že prostě lidi by měli si vážit, co řeknou, než to řeknou. A kort u dítěte, říkám, tyjo, to jsou ty její pubertální, jo. Já říkám třeba Kájo, střihej a Kája udělá na vás takhle, jo. Tak jako ta puberta s ní taky cloumala, ale to prostě k tomu vývoji patří a nikdy by mě nenapadlo, že to udělá. Mm-hmm. Když Ondra přiběh s tím, že jako co se stalo, co vám řekl? On vlastně nepřiběh úplně za mnou, protože jak vidíte, tak my bydlíme v prvním patře a Ondra vlastně ze zdola na mě křičí pod schodištěm, že Kája se oběsila. V tu chvíli vlastně neměla ponožky, že jo, běžela jsem bosa, jenom triko, kalhotky, prostě běžíte. Co vás napadlo? To vás nic nenapadá, to prostě běžíte. Běžíte a tam šlo o vteřiny, jo, prostě přiběhnete, vidíte tu holku tam a jak jsem říkala, tam prostě to bylo hrozný, to nejde popsat emoce, jo, nemáte jak sundat tu holku, poněvadž Karolína má nějakých 55 kilo, jo, je vysoká. Můžete když tak popsat, jak ta situace vlastně celá vypadala? Že vy tam máte nějaký... Karolína vlastně za barákem máme pergolu a pod pergolou vlastně to udělala. Mm-hmm. Takže ve finále, když jsem prostě to viděla, tak to bylo na zhroucení, to jako bylo hrozný. To nejde popsat a teď jste nevěděl, kdy máte odvazovat, jestli u krku anebo nahoře a mně se povedlo vlastně nejprv odvázat na krku jeden ten uzel, ale tam ten další už nešel, tak jsem se koukala nahoru na tu pergolu a tam jsem viděla, jako že by to šlo provlíknout a přitom, když jsem ji vlastně sundávala dolů, tak jsem křičela o pomoc, Karolíno, pomoc a jak říkám, přiběhl ten soused Jara, ten se vlastně se mnou střídal masáži srdce, než přijela záchranka. Mm-hmm. No a celou dobu ten Ondra tam teda byl a držel ten telefon a tam jsme měli vlastně operátorku, která nás navigovala, co máme dělat. Mm-hmm. A když se zamyslíte na ten moment, než přijela sanitka, tak co vás napadlo za jako pocit, jaký to vlastně jako bylo, jestli jste to mohla popsat? Tam jako jste vyčerpaný z toho, když dáváte tu první pomoc. A ta záchranka byla tady během žiku, jo, prostě hrozně brzo tady byla a hlavně mně přišlo, že i brzo jí oživili, jo, vlastně hned jí transportovali letecky do toho Motola, to bylo takový hned už potom rychlý, jo. On přiletěl vrtulník sem? Na protější pole. Letěla do toho Motola. Dá se říct, dá se jako nějakým způsobem popsat, co teďka má všechno, nebo co měla vlastně poraněnýho?
No tak měla zdevastovaný hlavně ten krk, kdy vlastně asi teďka vzpomínám, když začala mluvit, tak my normálně mluvíme, rozkmitáme ty hlasivky a si vzpomínám, že ona říkala, že musí jako vnitřně křičet, aby vydala hlas. Jo, jak to bylo pro ní namáhavý. Teď už mluví ze začátku třeba, jak mrkala s tím stiskem, tak takovej čtvrt rok, tak ta Karolína měla pořád tendenci jako jenom hýbat hlavou, jako ano, ne. Nekomunikovala, nedělala věty, jenom ano, ne a vlastně ani se sestřenkama moc nehovořila, jo. Až potom pomalinku ta Kája vlastně se jakoby vracela. Jo, my jsme museli jít krůček od krůčku, jako když se narodíte, tak já ji musela učit pro nás normální, že vstanete z postele a my ji museli učit přesně, jak má dát ruce, aby vstala. Jo. Proto my teď vlastně jedeme neurovývojovku přímo vlastně od té nuly až do teď. Nesmíme přeskočit do té doby, dokud ona vlastně nezvládne ten, když zvládne ten cvik, tak můžeme jít dál. Mm-hmm. Ale do té doby ne. Jo, takže to bylo náročné. Jasně, čili tím pádem měla zdevastovaný krk a hlasivky. Co ještě jako mělo? No, hlavně ten mozek. Jo. Vlastně v tom, že ten mozek neměl kyslík, tak dá se říct, ten stav Káji se přirovnává, jako když je člověk po mrtvičce. Jenomže člověk po mrtvičce, tomu to zasáhne řeč, chůzi, jo, nějaký to centrum. Když vememe ten mozek a vememe zmizík a uděláme takhle všude možně tečky, a tak, kde jsme udělali tečky, tak to je všechno nenávratně pryč. Mm-hmm. Takže teďkon vlastně Karolíně se tvoří nový spoje, takže proto jí to všechno takhle učíme a zaplať pánbu, jí tam zůstaly vzpomínky, jo, učení, jo, ona teďkon je vlastně omezená tím, že ona je levačka, takže a jí to vzalo na levou stranu, bohužel. Takže ona se teďkom přeorientovala na pravou, ona si ulevuje, ale i tak zapoje tu levou. Ale tam je prostě postižení na té levé straně, no. V důsledku toho nedostatku kyslíku v mozku. A nejvíc to odnes vlastně ten mozeček, protože to poznáte, když ta Kája třeba jde, tak máš patnou vlastně tu rovnováhu. A třeba jsme hrozně rádi jezdili na kole, koloběžce a byla sportovně nadaná, hrála házenou a teďko najednou ta holka vlastně nic nemůže, nemůže jít na kolo, nemůže na koloběžku, protože by spadla, takže teďko jezdí na speciální takový tříkolce a zase pomalinku, jako od malého dítěte se učíte, tak zase Kája, že jo, takový odrážedlo v lázních má a zase jí vracíte. Rozumím. Vraťme se ještě Káju od ve vrtulník do nemocnice. Jste říkala, že ještě tady zůstala policie. Mm-hmm. Co se potom dělo? Když Kája vlastně odlítla tím vrtulníkem, tak vlastně policie musí dělat úkony, takže zajišťovala všechno, co měla prostě a já jsem dávala telefon Karolíny, vyptávali se prostě postup, který policie musí udělat, když se něco takového stane. Jasně. Jak dlouho tohle to trvalo? Já ani nevím, protože to je další, že od té události, co se tohle to stalo, tak já vůbec nemám přehled o čase. Dny, čas, to se vám tak splývá, že prostě nevíte. Když se mě někdo zeptá, kdy poprvé teda otevřela ty oči, tak já řeknu, nevím. Jo, prostě ten čas,
To nejde ani popsat, co jsem zažívala každou minutu, hodinu, kdy vlastně ještě ta Kája byla v komatu. To bylo hrozný. Mm-hmm. Teď vemete telefon, voláte na to Áro a oni vám řeknou žádný progres. A to jsou slova, které slyšet jako rodič nechcete. Nechcete slyšet, že budete mít tu holku takhle postiženou a jsem hrozně ráda, že takhle Kája prostě bojuje, nevzdává to a na těch fyzioterapii je vidět, že to je hodně náročný. Mm, jasně. Ještě se vraťme, jak dlouho byla na tom Áru? V tom Motole byla 3 týdny. A jak říkám, já vůbec přehled takhle nemám, ale ty tři týdny byla v tom Motole. No. Mm. Jestli tam byla tak těch 14 dnů, to určitě si myslím. Mm-hmm. Možná víc. Mm. Jak to pro vás bylo, když jste poprvé viděla, že otevřela oči? Bylo to nádherný. Jo, bylo to krásný, protože v tu chvíli říkám, hele, je zpátky. To jako, to nejde popsat. Bylo krásný. Mm-hmm. Když ta policie odjela odsaď, tak byste jako měla konečně takový ten pocit toho vysvobození, že můžete konečně za tou Kájou jet. Cestou do Motola trvá to prostě třeba hodinu. Co vás napadlo za myšlenky? To bylo hrozný. To máte strach. Já vlastně, když jsem byla pod tou pergolou ještě s policistou, s Martinem, tak vlastně my jsme koukala a říkám, on je tady vrtulník, já vůbec nevěděla, jo. To je další, že vlastně jak jsem lítala pro doklady a tak, pro léky, tak jsem vůbec neslyšela ani vrtulník. Jo, a teďko mi tady musíte být tady pro tu policii a nemůžete odejít za tou holkou, i když prostě chcete. Já jsem jim říkala, hele, tak to uděláme pak. A to nejde. Prostě oni ty úkony musí udělat a vy tady musíte být a nemůžete jet. Jo, takže nevím, jak dlouho tady byli, jestli hodinu, dvě, nevím. Ale vím, že prostě jak odjeli, tak hned s Ondrou jsme prostě sedli do auta a tu 3/4 hodinky, co nám trvá tak na tu Ruziň, do toho Motola, tak vlastně hned jsme za ní jeli a vlastně oni ještě neměli ani udělaný pořádně všechny vyšetření, takže tam byli takhle brzo i. Mm-hmm. Jaký to vlastně pro vás bylo, když jako po té celé nehodě a když jste to konečně jako přijela, když jste konečně viděla Kájou, tak jako byl to nějaký jako pocit vysvobození, že jako konečně ji můžete vidět, nebo jaký to pro vás bylo? No, na jednu stranu jsem byla klidnější, protože jsem věděla, že už je prostě v nemocnici, kde jsou odborníci, kapacity a že prostě o ní bude prostě postarána. No. To bylo první, co prostě je člověk jakoby v uvozovkách klidnej, ale klidnej nejste. Protože nevíte, jak to bude dál, nevíte nic, ty lékaři hlavně, když byla celou dobu na tom Áru, tak oni vám ani nic neřeknou. Jo, oni by rádi řekli, ale bohužel taky nevěděli, jo, jak to všechno se bude vyvíjet a prostě tam byl hodně velký strach a ten je pořád. I když ta Kája teď je, jak je na tom, tak pořád se o to dítě bojíte. Prostě. Potom, když byla v nemocnici, tak probíhalo nějaké policejní vyšetřování. A probíhalo vyšetřování ve škole. Jako dlouho se to vyšetřovalo a jaký byly závěry toho vyšetřování? Jak byla, jak jsem říkala, policie u nás, tak vlastně hned ten den vytěžili, poněvadž shodou okolností, kousek od nás bydlí třídní učitelka, tak hlavně tak vytěžoval i ten policista, že zašel za ní a ptal se na tu Karolínku. Pak vím, že sousedi, že jo, byli taky vyslýcháni a nevím, jak dlouho to všechno té policii trvalo, ale myslím si tak 2-3 měsíce, kdy vlastně mi přišlo usnesení. Přivezla vlastně ta paní kapitánka a
vlastně to není ještě nějak uzavřený. Nevím, jak dlouho to vyšetřovali, to mi není známý. Ve škole, koho se ptali, to nevím. Jo, jediný, co to, tak vím, že když se takhle tohle to stane, takhle, tak vy pak, když to dítě máte doma, tak zjistíte, jak je to hodně náročný. Jo? Protože v té nemocnici máte sestřičky, lékaře, všichni se vám o tu holku starají. Ale potom máte ještě starosti s tím, že vlastně ta holka chodila do školy, plní školní docházku. A teďko najednou, co teď? Do té školy to jako nepřipadalo v úvahu. A teďko najednou musíte tu holku přihlásit na jinou školu. Tatínek odmítá dát souhlas. Jo, teď, když to neuděláte, tak pan ředitel mi do telefonu řekl, že Karolínu nechá propadnout ze zdravotních důvodů. Přičemž Kája měla vlastně v lednu první pololetí jakoby uzavřený. Takže ona měla nárok, poněvadž ještě chodila chvilku, to druhý pololetí, tak měla nárok na zkoušky. A už tohle to byl signál k tomu prostě tu Karolínu vzít z té školy a přihlásit ji na jinou školu. A tohle tatínek prostě nechápal. Tatínek řekl, že bude čekat do té doby, až to vyřeší policie. Takže nám takhle v uvozovkách házel polínka pod nohy. A proto se musela oslovit vlastně soud, aby vlastně za něj rozhodli. Rozumím. A čili tím pádem jako pak s tou školou je to vlastně celá velmi složitá situace. A ona teda, Karolínka, tak od té události do té školy už nikdy nepřišla. Ne, tak. Nebyla tam. Mm-hmm. Jako se spolužákyněma se viděla, ty přišly k nám, anebo jednou jsme měli vlastně takový sezení, jak to se viděli, ale aby přišla přímo do školy, to ne. Víte, jak to v té škole jako probíhalo pak? Jako jakým stylem to bylo vysvětleno těm spolužákům? To mě není známo. To vůbec nevím. Já si hlavně i vzpomínám, když jsem šla vlastně na recepci a šla jsem vlastně vrátit klíčky od skříňky a paní recepční to nemyslela špatně, tak mi říká, a Ondra tady zůstává, což mě tak jako zarazilo a říkám, jo, zůstává. Já jenom jdu vyklidit skřínku Karolíny a vrátit vám klíčky. Jo, takže chápu, že byla zvědavá paní, ale mě to tak jako zarazilo. No. Jasně. Svěřil se vám Ondra někdy s tím, že se ho spolužáci ptají na nějaké zvláštní věci? Ne, ne, ne. Nic takového se nedělo. A... Jasně. Teďka je Karolína přihlášená na jinou školu. A my jsme tady na velmi malém městě. Jak k tomu vlastně všichni přistupujou? Jako, jakým způsobem vám pomáhají nebo vám házejí kacky pod nohy? Řekla bych, že pomáhají. Kdykoliv jsem potřebovala a zavolala jsem panu starostovi, tak nebyl problém a nějak jsme vždycky něco vyřešili. Nejvíc mi pomáhá maminka s bráchou a švagrovou. Kamarádi, od tady té události se vám tak změní život, vytříděj ty kamarádi, kolegové. Pořád jedu ten svůj jakoby režim, co máme, protože s Karolínou můžeme plánovat tak měsíc. Jo, takže dopředu. Jo, my neznáme, co je dovolená od té doby, ač bychom si ji všichni zasloužili. Ale my jezdíme ty rehabilitace, barokomory, a že podstupujete tu intenzivní léčbu v té barokomoře, tak tam jedete sobotu a neděle. A ještě tam musíte být na čas. Takže... Když se ještě zpátky vrátíme na tu otázku, jak vám dá tím pádem nepomáhají tady lidi? Prostě lidi v pohodě. Jo, spíš, když se to stalo a pro mě třeba bylo hodně velký trauma,
jí třeba nakoupit. Jo, teď ty lidi na vás koukají. Jo, povídaj si. Pravda je, že se mi i donesla taková informace, že lidi v pekařství tam se o tom bavili. Je to malé město, jak sám říkáte. A byla hrozně hezká reakce jedné té strážnice, která říkala, hele, nevíte, jak to bylo, tak o tom nemluvte. Jo, což byla pěkná reakce a to asi mluví za vše. Rozumím. To je jediné, co se mi tak jakoby doneslo, ale vzhledem k tomu, že jsem byla v práci, po práci u Karolíny, jo, pak zase za Ondřejem, tak člověk ani ven nepřijde. A hlavně potom, když už taká já nebyla v té nemocnici, tak vlastně my jsme zase jezdili cvičení, ty barokomory. Jasně. Zase ještě, když se vrátíme na to vyšetřování, jakým způsobem se k tyhle ty události postavila ta škola? Ta spolupracovala s tou policií nebo jako se stavila, že žádný vyšetřování ve škole nebude? Nebo já nevím, jak to fungovalo. Já nevím, jako tohle mi není známý, já nevím, jak to vyšetřovali, ale určitě nějaký závěry museli udělat, protože v tom usnesení je taky nějaká výpověď. A jakože té škole, myslíte, výpověď? Jo, tam jsou všechny výpovědi. Jak dlouho to probíhala ta šikana na té škole? No, když už potom Kája začala mluvit, tak vlastně mi říká vlastně tak od toho září už i ten minulý rok, takže půl roku před Kája tak uvádí, že tam byla nepohoda v té třídě. No a ta holčička, ta prostě se k ní chovala ošklivě, když jsem slyšela, jak ty holky tady vyprávěly, že třeba Kája seděla, ona jí tahala, bouchala pěstma, jo, a když už jako prostě takhle, tak potom třeba i psychicky, jako měla narážky na Káju, jo, že je zrzavá, že je vysoká, jo, a takhle ji urážela. Takže Karolíně to nebylo příjemný a vlastně každý jsme nějaký, já jsem extrovert, Karolína je introvert a ona není ta, co to hned řekne. A i když ona mi to řekla, tak jsem ji já vlastně poslala za tou paní učitelkou nebo za tím školním psychologem. A teďkon už vím odstupem času, že prý údajně tam byla, ale žádný výsledek. Jako nic, jako, že by mě někdo kontaktoval, hele, Kája má tady ten problém, přijďte, promluvíme si. To nic takového nebylo. Jasně. Když byste se vzpomněla na ten půl rok, tak klidně mluvte, já jenom vyměním baterku v kameře. Když byste si vzpomněla na ten půl rok, tak jste cítila, že se tam jako ten půl rok, kdy probíhala ta šikana, třeba Karolina chová nějakým jiným způsobem? No, my jsme si jednou vlastně s bývalou vlastně kamarádkou všimli, že Kája si začala jakoby sebe poškozovat. Že si jakoby vyrejvala srdíčko na nohu. A říkám, Kájo, co to děláš? No, to je jako tetování. Tak to jakoby zahrála do autu. Ale teďkon odstupem času už víme od těch lékařů, že to byl jakoby první signál k tomu, že se něco děje. No. A teďkon vlastně, když už jsem říkala jako o těch psychologách a tady těch lékařích, tak vlastně Karolína, tady ty lidi, když něco takového vlastně provedou, tak většinou skončí na psychiatrii. Karolína na psychiatrii nebyla, protože tím, jak šla z toho Motola, pak na to Kladno, barokomory, lázně, tak už to byla jakoby dlouhá doba. A pak lékaři uznali, že by to nebylo vhodný, ne vhodný, ale že není potřeba, aby byla na té psychiatrii. A je to rok a půl, co vlastně ta Kája je od té tragédie a 4 měsíce už bez antidepresiv. Takže udělala hodně velký pokrok, nejenom potom po té fyzické stránce, ale vlastně úplně největší po té psychické. Rozumím. Takže tím pádem jakoby ta léčba
tak ji tím pádem i nasměrovala jako jiným způsobem, jako psychicky? Kája vlastně předtím byla inteligentní, vysoce inteligentní. A tohle bylo zkratkovitý jednání. Mm-hmm. Jo. A ona si hodně uvědomila, lituje toho. A vlastně i tím, jak mluví s paní psychiatričkou, tak vlastně tam nejsou důvody, proč jí dávat antidepresiva. Mm-hmm. Jo. Ona to má v té hlavě srovnaný. Vy jste s Kájou tuhle situaci určitě řešili. Co se to stalo? Co tam řekla? To vzniklo tak, že vlastně, když byla na JIPu, tak vlastně se probudila a tam až hodně začala vnímat na tom JIPu. A teďko najednou si vemte, že se probudíte a máte tracheostomy, kterou vlastně po týdnu vyndavovali. A teďko jsem v nemocnici. Tak ona si myslela, že měla epileptický záchvat. Protože byla epileptička, tak si myslela, že měla epileptický záchvat. A já řeknu upřímně, já na to neměla jí to říct, co udělala. A domluvila jsem se s lékaři, aby jí to řekli lékaři. Jo. V Motole jí to neřekli a řekla jí to až její vlastně psychiatrička na tom Kladně, kam vlastně chodí doteď, tý paní doktorce. Po jaký době jí to vlastně řekla? Až po 3 měsících. Po 3 a něco, no. Takže po takhle dlouhé době, tak ona byla v komatu, že jo? Jo, jak jsem říkala. Ona byla... Do té doby, co se probudila a co jí to řekla, tak to uplynulo jak dlouho? Co se dozvěděla, že tohle to udělala? 14 dní, 3 týdny. Mhm. Pro nás je to jakoby dlouhá doba, jasně. Ale tím ona zase musíme brát, že ta Karolína byla stále pod silnýma lékama, jo. Mm-hmm. To bylo další, jo. Měla tam tlumící léky, takže... Takže stále spala. Takže byla taková, no. Mm-hmm. Rozumím. Když bychom se ještě zamysleli nad tím, ta holčička, která ji šikanovala, mm-hmm. tak ta bydlí tady někde asi? No, přímo není. Mhm. Ale jako nebydlí prostě na druhé straně republiky. Ne, ne, ne. A čili občas se můžete potkat. Jo, potkáváme se. Jste se potkala se jíma rodičema někdy? Maminku jsem viděla, ale maminka raději šla jako jinou cestou. Mm-hmm. Jo, takže to nevím ani, jestli o tom vědí, že jí dcera tohle to udělala. To nevím. Aha. Já určitě na to neměla, abych tam šla a říkala tohle, protože těch starostí ohledně okolo Káji je hrozně moc a nevím ani, co bych já tím docílila. Mhm. Jo? Od toho je policie, aby dokazovala. Jo? Kdybyste se zamyslela nad tím, co byste řekla té holce, co ji šikanovala? Jako já jako z postu maminky, co bych jí jako řekla, jo. Já ani nevím. Mně nic ani nenapadá, já prostě... To je hrozný, co udělala, nebo co jí dělala. Jo, jestli to tak je, jak to vyprávěj, tak ta holčička by se měla hodně nad sebou zamyslet a hlavně o to je to zákeřnější, protože ta holčička se nějak chovala. A teďkon vlastně to nějak nebylo uzavřený a ta holčička vlastně si může říct, hele, tak tady mi to prošlo a můžu to dělat dál. O to je to jakoby horší. Jo, když si člověk nad tím zamyslí, ale pro mě je priorita prostě, aby Karolína se co nejrychleji vrátila k tomu životu, který vlastně vedla před tadyto událostí a já už nemám sílu na to chodit nikde za nějakou holčičkou a říkat jí tohle, jasný, to jako jasný, fakt ne. To je jasný. Ale spíš to myslím tak, aby ty lidi si vlastně dokázali představit, jaká emoce vlastně vás teďka je vůči tomu, kdo jí šikanoval. No to je hrozný, to je jako... Co uděláte? Neuděláte nic.
Jo, protože zase, kdybych já něco udělala fyzicky nebo psychicky té holčičce, jenom hypoteticky, tak zase to odnese ta Kája, protože tady nebude mít pak tu maminku. Jo, mm-hmm. To prostě nejde takhle říct, co byste udělala té holčičce. No každopádně bych ji asi vynadala, nebo jo, ale to prostě je, už je to za prvý delší doba. A myslím, že i ta Karolína by jí možná něco řekla. Nevím. Co byste vzkázala těm všem rodičům, aby vlastně rozpoznali tu šikanu? Aby se jim tohle to nestalo? Aby prostě, i když to dítě, ať je 7letý, nebo jako Kája 12, 13 let, tak prostě, ať tomu většímu dítěti klidně dají prostor, ať jde za tou paní učitelkou, řekne, ale ať oni hned jdou a taky se informujou a nečekají, až to dítě prostě přijde. Jo, to je to, co já si třeba vyčítám. Ale zase na druhou stranu vím, že už ta holka není na tom prvním stupni, není prvňáček, jo, že už je socializovaná, že umí komunikovat, jo, umí říct, co jí vadí, nevadí, tak dala jsem jí prostor k tomu, aby prostě si to řešila. Jo. Byla jsem připravená jít do té školy, ale to se stalo prostě tak rychle, že raději, ať to ty rodiče prostě řešejí hned. Mm-hmm. Jak bude, nebo jak celá ta léčba vlastně jako vypadá, aby se Karolína vrátila zpátky do toho života? Kája vlastně má udělaný cvičební plán. Tam má ergoterapie, cvičení na pojišťovnu, která je dvakrát v týdnu, 20 minut, což je hrozně málo. A v důsledku toho my musíme vlastně si platit svoje rehabilitace, které jsou nákladné. Jo, když řeknu intenzivní rehabilitace, umějí stát 350 až 400 tisíc na 2 měsíce. Jo, což lidi ani nevědí. Když řeknu, že Karolína by potřebovala kmenové buňky, tak kmenové buňky podání, první podání je 5 000 eur a pak máte další 3 500. A ještě musíte vycestovat. Protože se tady nepodávají, ta legislativa tak není ještě tak dokonalá tady. A pak bychom potřebovali pro Káju laserovou terapii, která je též nákladná a je v zahraničí. To je taky 400 půl milionu. Teď s Karolínou vlastně nejenom, že děláme tady ty rehabilitace, logopedie, neurovývojovka, jezdíme do Teplic, ať je lázně nebo bazén. Teď v létě jsme jezdili na Ohři, jsme si jížděli Ohři na paddleboardu, takže to chce zase Karolíně, to chci, aby nebyla jenom po těch nemocnicích, ale snažím se prostě i s tou Kájou takhle vyrazit. Jo, nebo aby jsme cvičili ten mozeček a všechno, tak vůbec tu koordinaci pohybu, tak minule jsme byli třeba na golfu, jo, a pořád vymýšlíte, ale zase jste omezen tím pohybem, tím, že je na vozíčku potom, protože má únavnost a to je takový ten největší náš strašák. Mm. No. Čím to vlastně Kája teďka trpí? Ona je jakoby uvězněná ve svém těle. Jo, což člověk, který má ty nálezy na tom mozku, vidíme to na té magnetické rezonanci, že jo, a všechno. Tak teď konci vemte, že ona vám dělá zlomky, procenta, čte vám, jo. Pro sebe ona všechno funguje, vevnitř to všechno funguje, ale omezena vlastně řečí, špatně mluví, proto ta logopedie, špatně chodí, takže ona je jakoby uvězněná vevnitř. Tím vlastně, jak my jedeme ty barokomory, ty intenzivní, placený i neplacený, jo, ty rehabilitace, tak to jde všechno ruku v ruce a tu Karolínu to vrací k tomu životu, co měla před. A teďkon lékaři vlastně, když vidějí, jak velký pokrok udělá, to je zázrak vlastně, jo, z dítěte, který bylo, měl prognózy,
že vlastně bude ležící, nemluvící a teďkon je tady holka, která mluví, jestli teda můžu říct třeba, co se nám stalo. Byli jsme na ambulanci, recept všechno vystavený a že pojedeme domů. Byl tam i Ondra, to bylo nějak v době, kdy byly prázdniny. A teďkon ta Kája udělá, byli jsme tam po dlouhý době teda v tom Motole. A Kája spontánně udělá tak a teďkon půjdeme na Áro. Přičemž my s Ondrou, my jsme se podívali na sebe a teďkon jenom o tom mluvím a zase srdce mi úplně se rozbušilo, protože se vám zase vracejí ty vzpomínky, jak na tom byla špatně a prostě tam nechcete, ale já jsem to respektovala a šli jsme na to Áro, do toho 7. patra a zazvonili jsme tam a ta otázka vždycky byla, i když tam mají kameru, vidějí vás, vždycky se vás zeptají, za jakým dítětem jdete. Tak i teď koní položili a já říkám, za žádným a už sem nikdy nepřijedu a můžete nám zavolat sestřičky a doktory. Tak se otevřely dveře a tam máte místnost, kde se oblíkáte a myjete, tak jsme tam čekali pár vteřin, otevřely se dveře druhý na to oddělení a najednou vidíte ty sestřičky a ty doktoři, jak jdou, běžej a jenom z dálky slyšíte Kájo, ty stojíš? To bylo tak hodně emotivní. A Kájo, řekni něco. A Kája, jak je puberťačka, tak řekla jenom něco. A ty lékaři, ty byli úplně wow. Je tady holka najednou, kterou jsme viděli tak, jak jsme viděli. A teď ona tady stojí, ona mluví špatně, ale mluví. A to bylo hrozně hezký, no. Takže byli jsme hrozně rádi, škoda, že jsme byli takhle na obětám, že vlastně na tom MIPu ten pán docent nebyl, ale snad se nám to povede tam přijít a pozdravit a poděkovat ještě. To je jako jeden z takových těch nejsilnějších momentů asi, který si budete navždy pamatovat. Je a potom ještě mám takový jeden, kdy vlastně ty lidi ze začátku vám pořád říkají, drž se, věř. A teďko vám to jde z jednoho ucha do druhého a prostě nedáváte váhu těm slovům. A teďko po tom roce a něco, tak už sama říkám, musím věřit a držet, protože ty děti mě potřebují a musím být silná. Když jsem silná postava, tak musím být vnitřně, protože jinak to nejde. Jak to, že jste se nezhroutila? Zhroutila. V okamžiku, kdy vlastně jsme měli po lázních, měla jsem vlastně zajištěnou tu novou školu a v září vlastně jsem se vrátila do práce, protože ty peníze potřebujete a i když docházím do práce opravdu minimálně, tak se snažím prostě finančně nějak takhle pomoct, přijít na jiné myšlenky, jo, zase mě to nějak pomáhá. A já si pamatuju, že jsem přišla ve středu do práce v září a druhý den ve čtvrtek okolo oběda jsem procházela kolem vedení a jenom jsem mu říkala, Markéto, volej, mě je špatně. No a tam už jsem spadla na zem a přijela záchranka, odvezli mě do vojenský, no tam mě potom propustili, nic. Bylo mi hrozně špatně. No a večer se volala záchranka tady. Odvezli mě do Slaného. No a tam prostě taky nevěděli, co. Jo, věděli, že nějaký zánět tam je, nějaký ty věci, ano. Ale nechápali. No a teďkon si vemte, že jste v nemocnici a já nemohla chodit. Já jsem byla ležící. Jako každý minimální pohyb byl hrozně bolestivý.
Takže jít na záchod, to bylo hrozný. A teď ty myšlenky, jo, že tyjo, já jsem v nemocnici, dávají mi kapačky, nějakých 20 kapaček jsem dostala. Takových léků, co jsem dostávala, ale všechno dobře dopadlo a jsem tady a to tělo prostě mi ukázalo, že vlastně mám se šetřit taky. Ale tady se všechno točí okolo té Karolíny, okolo Ondřeje, poněvadž ano, Karolína má tenhle problém, ale pak tu máte to druhý dítě a to nemůžete odstrkovat. My jsme přijeli třeba minule z lázní, jedete 4 hodiny přes celou republiku, jste vyčerpaný. A teď odevřou se dvířka, vrata, vyběhne ten Ondra, maminko a pojedeme na koloběžce. No jasně, kufry necháváme v autě a jeli jsme na koloběžce, prostě i když jste zničený cestou, vším, nejradši byste si lehnul, tak prostě jdete a jdete s tím dítětem. Jak vlastně tohleto snáší Ondra? Statečně. Je to frajer, protože nebejt Ondry, tak tu Kája není. Mohl zazmatkovat, mohl se bát to říct, mohlo se stát cokoliv. A on prostě se zachoval úplně ukázkově, jo, příběh, řekl, co se stalo, ještě tam potom vlastně stál, viděl, jak ji oživujem. Frajer. Na nic jiného jsem nemyslel, než běžet za mamu a říct jí to. Vzpomínal jsem spíš jako v dobrém, že jako byla zachráněna. Mm-hmm. A víš o tom, že to bylo hlavně díky tobě? A kdyby jsi měl jedno jediné přání, který by se mohl splnit, jaký by to bylo? Aby se Kája uzdravila. Když se vrátíme k té léčbě, mm-hmm. Za jak dlouho si myslíte, že Kája se vrátí zpátky do toho stavu, kde byla? Kdyby to šlo tak, jak to jde teďko, tak si myslím tak ty 3-4 roky. Protože ona ty kroky dělá fakt velký. Jo. Prostě, když si vzpomenu na tom Áru, a já když tam chodila, oni ji zahřívali, to bylo taky další. Vy jste tam přišel ráno a když jste viděl tu holku, že byla růžová. A přišel jste odpoledne a byla úplně bledá. A říkám, tyjo, co se děje? A ona měla takhle kolem sebe takovej krunýř a oni takhle zahřívali a chladili. A když jsem tam přišla z té práce, tak vždycky, každý den jsem viděla nějaký pokrok. Jo? Ať už obličeji, ruce, jo, hýbání tou hlavou, rukama, nohama. Jo? Tak já jsem se vždycky těšila, jaký zase udělá posun, ale tím, jak vlastně se starám o tu Káju, tu dobu, tak já už, já je nezaeviduju tady ty malinký drobnosti, zaeviduju posuny, třeba řeknu, že vždycky, když jdeme do barokomory, tak Karolína dobře mluví. Nevím, čím to je, ale vždycky vím, že bude líp mluvit a bude jí líp rozumět. Třeba před tím rokem a půl, rokem a čtvrt, budeme říkat, tak vy jako cizí člověk byste jí nerozuměl, ale tím, jak my jsme kolem ní a už to máme naposlouchaný nebo to odezíráme, tak jsme jí rozuměli. Ale teď, když jsem porovnávala nedávno, vlastně jak chodila, tak ona se jako hýbala různě. Teď jde rovně, ale pořád tam vidíte, jak napadá na ty nohy. Takže je vidět posun, nebo vlastně po těch 5 měsících byla v lázních a tam jsme museli dát ten vozíček, protože to neušla. Tam jsme přicházeli teprve, co to všechno napáchalo. A teď jste jí dal ten vozíček a vy jdete rovně, že jo? Jenomže najednou ta Karolína šla a šla jako doleva, protože ta levá strana jí nefungovala, jak ta pravá, ten mozek dával signály, to šlo, ale ta levá už prostě nešla. Kdybychom se vrátili do toho, na tu školu, mm-hmm. Jak vlastně teďka Karolínka studuje?
Tak Kája teď studuje individuálně, což znamená, že třeba jedeme do barokomory nebo na cvičení a cestou, poněvadž to máme tak 3/4 hodiny, tak většinou vlastně poslouchá tu paní učitelku přes sluchátka, kde vlastně distančně, má distanční vyučování, se dá říct. No. Vyjedete do barokomory a cestou, jste jako online připojený? Ano, jsme online připojený a vlastně cestou, poněvadž cesta vám zabere tu 30 minut, 45 minut, a Kája ráno, většinou dopoledne máte ty doktory, rehabilitace a všechno, ale musí plnit i tu základní školní docházku. Takže počkejte, takže ona je nějaká televize, kde vysílá Karolína. Ne, oni jsou takový, řekněme, bublině, ty děti, poněvadž ty děti mají taky různý handicapy, jo, takže jak jsme byli zvyklí třeba z doby covidu, že paní učitelka, že jo, nějak vysílala a děti viděli, tak tady vlastně ty děti mají nějaký niky, obrázky a vlastně se slyšejí. Jsou všichni online? Jsou všichni online. Já nevím, to je skupinka, plácnu 10-15 dětí max, nevím. A ta Kája vlastně, my jedeme a třeba dějepis. Slyší celou dobu dějepis, jo, protože musí plnit tu školní docházku, tak a zase musí cvičit. A to je normální škola státní? Tohle je normální státní škola, kde nabízí individuální vzdělávání. A vzhledem k tomu, že já nejsem vlastně učitelka, i když mám středoškolský vzdělání s maturitou, tak vlastně umím něco, ale nejsem učitelka. A vlastně my jsme dostali kontakt na paní učitelku, co takhle to vyučuje, takhle ty děti handicapovaný. A vlastně tady tu paní učitelku platíme a jsme velice spokojení, protože jsme zase zjistili, když tady u nás byla jedna paní učitelka na návštěvě, tak jsme vlastně zjistili, že Karolína je dokonce napřed, protože učila stejný, nebo učí stejný ročník, jako je Kája. A viděla, hele, tyjo, vy jedete zlomky, vy jedete tamhle to, procenta, promila, je, tam my ještě nejsme, jo? A to bylo krásný, jako pozorovat to individuální vzdělávání a tu školu, vlastně, kdy vlastně chodí ty děti každý den. A tady vlastně Kája se učí dopoledne a pár hodin, jakdy. A vlastně splňuje to, co to dítě každý den ve škole. No. Jasně, jasně. Ale dělá zase zkoušky. Tady ty děti vlastně ve škole, ty dělají různě diktáty a tady ty písemky, když to Karolína dělá dvakrát do roka zkoušky. V tom je to ten rozdíl. Ale zase, kdybych já to mohla porovnat, tak to individuální vzdělávání, tak víc jak to řekla, má to větší záběr se víc naučit, než to dítě, který chodí do školy, sedí, poslouchá, protože ta učitelka se víc věnuje, za prvý víc i tomu dítěti a za druhý má větší rozvoj to dítě, protože si to samo připraví, naučí jakoby doma. Má jakoby větší zápřah, bych řekla. Jakoby. Rozumím. Vy už jste částečně v tom rozhovoru říkala, jak se vám vychází zaměstnavatel vstříc. Když byste to vlastně popsala, jak teďka vypadá vaše zaměstnání, když musíte vlastně pečovat o Karolínu? Teďkon to vypadá tak, že většinou jsem na ošetřovačce. Skončí ošetřovačka, dovolená, IVčko, to prokládám a zase ošetřovačka. Protože klidně vezmeme to od začátku. Aha. Já třeba vůbec netuším, co je IVčko, ošetřovačka a tak. Prostě máte volno. Indisponiční. Prostě volno. Pardon, to umím říct. Mně to nějak nejde teďka přes pusu. Takže to vám dává 5 dní třeba zaměstnavatel jako od něj, pak máte 25 dovolený, klasika. Jo. A bohužel stát nedošel tak daleko, že když se stane takováhle tragédie, prostě jakákoliv, autonehoda nebo to, že nemyslí na ty lidi, co se vlastně starají
o ty děti. Jo, oni myslejí na to, že ano, pokud je člověk v nemocnici, propustí ho do domácí léčby, tak můžete čtvrt roku čerpat, jo, takový ošetřovný, když to řeknu, dlouhodobý. Ale jelikož Karolína šla z nemocnice do lázní a lázně nejsou jako nemocnice braný, no tak už jste museli mít, za první máte neschopenku, když jste v lázní, a když přijdete z těch lázní, no tak musíte jít na ošetřovačku, protože není nikdo, kdo by se o ní staral. Tady stacionář je daleko, já ji do stacionáře dát nemůžu, protože tam jsou zase děti mentálně a jinak na tom hůř. Takže tu Karolínu, místo toho, aby to posouvalo dopředu, tak by to asi táhlo pravděpodobně dolů, což mi nechcem. No a v okamžiku, kdy bude Karolína vlastně v nemocnici, tak vám vlastně vemou příspěvek, to je v pořádku, ale za ten den se o tu Káju postará pán doktor, přijde 3 sestřičky, někdo ji musí uvařit, ta kuchařka, fyzioterapeutka, ergoterapeutka, učitelka, jo, a určitě ještě někdo by se tam našel, to je 8 lidí za jeden den. A tady těch 8 lidí vlastně my musíme zastřežit tady doma. Jo, takže ten stát by měl koukat tady na ty lidi, ať už, když už se takhle starají, okay, tak jim nějakou korunu dát, udělat nějakou jakoby místo, si myslím, že by bylo fajn, placený, protože řešit ošetřovačky, jo, za prvý musíte k lékaři, ten vám to musí vystavit, jo, uznat, že opravdu to má tyhle a tyhle problémy, je to kvůli tady tomu a tady tomu, jo, takhle by se vystavilo nějaký potvrzení pro toho zaměstnavatele, že třeba teďkom půl roku se budete starat o tu holku a vyřešilo by se hodně. Takhle ten zaměstnavatel je úžasný v tom, že mi vychází hrozně vstříc. Jak jsem říkala, pracuji na ministerstvu vnitra, kdy vlastně vedení udělalo krásný gesto a taky nám pomáhalo a kolegové vlastně z celé republiky nám vlastně pomohli finančně, takže jsme mohli i zakoupit auto, přispěli na pořízení auta a to je další, že jo. Když máte pomůcku, automobil, tak ano, dostanete příspěvek od úřadu práce, ale 7 let už nemůžete o nic požádat. 7 let máte to auto, musíte se o něj starat, kdykoliv, jo, jsou tam nějaké podmínky, takže jste teďkon takhle svázaný. Jo. Teďkon potřebujete další pomůcku, potřebujete pro tu Káju vozík, ten přídavný modul a potřebujete na rehabilitace, potřebujete ty kmenovky, laserovou tu terapii a tohle to všechno je prostě nákladný. A ten zaměstnavatel mi vycházel vstříc nejenom vlastně tady tou docházkou, ale udělal právě i to hezký gesto, že vlastně ty kolegové nám takhle pomohli nejenom finančně, ale i materiálně, že třeba dali nějaké věci na děti a tak. Takže to bylo hrozně hezký gesto. Když byste to vlastně porovnala, nebo jak konkrétně vlastně kolegové vám se k vám chovají po tom, co zjistili, jak se, co se vám vlastně stalo? No tak, když si vzpomenu na to prvotní, tak vlastně já jsem moc nemluvila. Pak teda už člověk má potřebu mluvit a nějak to dostat ze sebe, ty emoce a tak, a oni mě podporovali, oni mě drželi, jo, řeknu upřímně, byla jsem v práci, měla jsem práci, ale ten mozek je tak unikátní, že máte někde vzadu toho červíčka, který vám to nahlodává a pořád myslíte na tu Karolínu, i když děláte i tu svoji práci, ale i tak jsem na chvilku vypla a pracovala jsem a
pak jsem šla za ní, takže mě to i pomáhalo, ale byla jsem totálně vyčerpaná. Mm. Jo. Přijdete, já nevím, po 20 rehabilitacích a teď mi říká, ty jo, Kájo, dobrý, ty jsi udělala takovýhle posun. A prostě jako, a teď vidíte tu Karolínu a ta Karolína, jo, mami, slyšela jsi to, jo? Jak jsem zamakala, jo, a ono jí to i samotnou prostě žene dopředu. To je prostě úžasný, že ta holka, že to psychično, že jí to tam všechno funguje. A neumím si představit a ani nechci a s tím bych se, nevím, nevyrovnala. Kdyby to nastalo, tak nic jiného by mi nezbylo. Ale já jsem zaplať pánbů šťastná, že v té situaci nejsem, že Kája není mentální, že není ležící, že prostě to dopadlo takhle dobře. Přitom ty prognózy na začátku byly hrozný. To je jako klobouk dolů před Kájou, to je zázrak. Tak je samozřejmě díky vám, že jako jste se nevzdala a bojovala jste. Bojujeme všichni, celá rodina. Mm-hmm. A to je právě to, že tady v tomhle tom se ukáže nejenom, jak je silná ta rodina, ty vztahy, ty kamarádi, práce, kolegové. Právě to je to, jak jsem říkala, že se vám to všechno vytřídí, takhle přetočí. Já děkuju za každý den, myslete si, co chcete. Já se ráno probudím a říkám, jo, bude krásný den, mám další den, bejt s Kájou a s Ondřejem. Na prvním místě jsou ty děti. A prostě je to super. Existuje někdo, komu byste chtěla primárně poděkovat za to, že se o vás postaral takhle hezky v práci? Asi bych směřovala poděkování vedení. Hlavně panu Honzovi Lušincovi, který vlastně zašel za paní ředitelkou Pavlou Novotnou a tím vlastně nazdílela náš příběh a tím vlastně mohli pomoct takhle cíleně té Karolíně. Takže se o to děkuju. Co teďka od teď do dalšího, třeba toho na ty 3 roky dopředu, co víte, že bude potřebovat a co víte, že se díky tomu navrátí zpět do toho života? Karolína bude potřebovat hlavně ty placené rehabilitace, protože hrazený rehabilitace 20 minut na pojišťovnu, tak ten její mozek to nezaznamená tak. Proto je potřeba mít ty hrazený a to je nákladný. Jo? A ty kmenové buňky, ty by jí taky pomohly, stejně tak, jak ta laserová. Ale bohužel už na to nemáme peníze a hodně by jí to jakoby vrátilo. Podání kmenových buněk, ano, existuje to, ale legislativa zase, narážíte, nepodají vám to tady. Ne. Je to koukáno, jako, když řeknu, na dárce, třeba, já nevím, jako kdybyste daroval srdce, nebo jo, když jde tady o to. Takže my musíme vycestovat, jo, aby prostě té Karolíně to mohli podat. To samé, ta laserová terapie. Tady ještě ta laserová terapie není a doufám, že tady brzo bude, poněvadž, jak se o to zajímám, tak už vím, že něco se chystá, že by tady mohla být, což bych hrozně uvítala a ráda bych tam jela, i když to zase bude přes celou republiku, ale zase furt lepší, než někam do zahraničí. Ještě ti sem prostřihávám záběr z boční kamery o tom, jak se maminka s Ondřejem vypořádávají s posttraumatem. Perkelu stále mají a jak říká maminka Karolíny, to dáme. Ze začátku máme všichni posttraumat. I když je to takováhle dlouhá doba, tak tam máte pořád posttrauma. To je hodně těžký a je to i těžký teďkom, protože vy musíte jít posekat rámě kolem té pergoly. A ze začátku to bylo šílený, protože my tam máme kůlnu a do té kůlny tam dáváme plasty. A já si pamatuju... Jo, čili tam chodí docela často. Ondra má na starosti koše. A já mu říkám, běž s plastama. A mě to vůbec netrklo. A on mi říká, maminko, já nejdu. Ale ve finále, já jsem ten blok měla taky. My jsme šli za ruku a říkám, Ondro, to dáme. Teď ještě poslední 2 části, samotný rozhovor s Karolínou a 2 otázky pro maminku. Tak se koukej. Když bychom se přenesli na ten den, kdy se stala ta celá nehoda, pamatuješ si z toho něco? Ne. Ten den... Ne. Ten den konkrétně... Ne.
Co naposledy před tou nehodou si pamatuješ? Moje poslední slova. Nestarte ukrutní světa. Když se stala ta nehoda, co první, co potom následovalo, si pamatuješ? Nemocnici. Že jsi se probudila v nemocnici? Mm. Večer. Pamatuješ si, co tě napadlo, když jsi se probudila? Co to dělám? Takže jsi volala asi na sestřičku? Ne. Spala. A potom, když přišla sestřička a ty jsi se probudila, ptala se, co se to děje? Ne. Jenom jak dlouho tam budu. To první, kdo ti říkal, co se stalo, tak to bylo v té nemocnici, nebo to byla ta psycholožka? Ne. Mě to v nemocnici vůbec neřekl. Mhm. Takže to byla ta psycholožka. A pamatuješ si, jak jsi na to reagovala, když ti to řekla? Různě. Svítil jsem. Mhm. Jakože jsi tomu vůbec nechápala. Jo. A mohla bys si tak popsat, když bychom vzali ještě půl roku zpátky před tou nehodou, tak mi maminka tvoje mi říkala, že tě ve škole šikanovali. Ano. Za to, že se srzava a zlova. Mhm. A mohla by si popsat ty pocity, které jsi u toho měla, když tě takhle šikanovala? Já jsem jí neřešila. Já jsem jí nechala třeba ať si řekne svůj názor a já prostě to vše respektovala. Mhm. Říkala jsi ve škole? Ano. Učitelce. Teda to smedla pod stůl. Mhm. A pamatuješ si, proč to neřešila? To teď si neví. Mhm. A co by si zkázala tý holčičce, co tě šikanovala? Asi nic. Poslala bych ji jenom někam. To je jasný. A lituješ něčeho, co se ať už stalo před tou nehodou, nebo... Ano. Lituju hodně to. Hodně. Lituju to, že jsem měla depresi a pořád se nad přečila. Pokud bys měla jedno jediné přání, který by se mohlo splnit, jaký by to bylo? Aby se to nestalo. Tak děkuju za rozhovor. Já taky. Když bychom se ještě zamysleli teďka na tu celou dobu, co se stalo, i třeba ještě před tou nehodou, existuje něco, čeho nejvíc litujete? Lituju toho, že prostě jsem hned nešla a neřešila to. Ale zase na druhou stranu musím říct, že já jsem vlastně dala šanci tý Káje, poněvadž už byla starší, aby i ona už tu osobnost vlastně si formuje, aby i ona už řekla, hele, tohle mi vadí, tohle to, a já nevěděla hlavně, jestli je to oprávněný, jo. To je to další, jo. Nechci být hned ta maminka, co dítě řekne, hele, tam je šikana a hned běžím do školy. Jo, já jsem jí říkala, když budu mít v práci problém, tak ano, můžu to říct tamhle Marušce, Blažině, ale primárně musím mít za tím vedoucím,
který vidí, jak já pracuju, jestli je to oprávněný nebo ne. Proto jsem jí říkala, hele, zajdi za tou paní učitelkou, jo, a řekni, oni vidějí, jak prostě se tam chováte a ona určitě, no, ale žádný zápis, nic z toho není, že by něco Karolína říkala, slovo proti slovu a... Co si myslíte, že by se stalo, kdybyste to okamžitě řešila? Já nevím, to jsou všechno domněnky. Nevím, jestli... Co se případně nestalo? Nevím, jestli by se tady té tragédii zabránilo, nevím. Jo, i když lékaři říkají, že pokud ten člověk je rozhodnutý něco udělat a má takovýhle trápení, tak to udělá. Jo, ona reagovala vlastně zkratkovitě. Jo, někdo říkal, že to mohlo být demonstrativní a to jsou všechno tohle to jako domněnky. Mhm. Ale pro mě nejdůležitější je, že ta Karolína tady je, že jsou posuny, že prostě se zlepšila po fyzické stránce, ale ona vlastně se dostala pod tím psychičnou na úroveň, jako jsme my. A to je nejdůležitější. To je jako za rok a půl člověk, který udělal to, co udělal a je 4 měsíce bez antidepresiv. To je úžasný. Když byste měla jedno jediné přání, který by se mohlo splnit, jaký by to bylo? Aby byla zdravá. To si hrozně přeju, aby Kája byla zdravá, dělala všechno před tou událostí, aby se navrátila co nejvíc a já tomu věřím, protože ona udělala takovou práci a ukazuje všem i lékařům, že prostě to jde. Tak já jí věřím, že to bude dobrý. Tak v tom případě děkuji za rozhovor. Taky. Děkuji. Maminka Karolíny je prostě lidská. Pokud budeš Karolíně pomoct i ty, všechny informace najdeš v popisku videa. Tuhle tu sbírku jsem kompletně připravil a spustil pro Nadaci Živu dětem. A děkuji všem, co to koukali až sem. Pro další rozhovory se koukni přímo na moji stránku a začni mě sledovat pro další obsah. Buď tady na YouTube, anebo na ostatních sociálních sítích. Instagram, TikTok, Strava. Všude je to stejné. Paul Black, Paul Black. Píše se to anglicky. Paul Black. Paul Black.